Čau, jsem Tomas. Dneska jdeme ořezávat lípu. Vezme to už hodně brzo, potřebuje hodně vedro. Chci, abych vám představit svého kamaráda Ondru. Budeme tam totiž spolu, je to velká lípa, tak se na to jdem podívat. Tak co, Ondro, daří se? Tam. Takový největší problém u té lípy je to, že se z ní za silného větru vylomily nějaké větve, zrovna ty nejhornější, a poničili tady tu stodolu. Budeme i ty ostatní větve malinko snižovat, stabilizovat, tak aby byla lípa bezpečná. Tak a ještě jsme zjistili, že na tomhle stromě je ještě jeden problém, a to, že do něho uhodil blesk. Tak ten úder tady udělal takovou krásnou prasklinu těsně pod vrcholem. Podívejme se, jak je hluboká. 30 cm půlka tam zajela jako by nic. A pokračuje nám ještě na druhou stranu. Tady to úplně vyprasklo. Takže ho asi budeme redukovat trošku víc, než jsme zamýšleli. Tak a je to. Nedává. Tak a co to je? Výsledek? Nakonec jsme zjistili, řekl nám tady pan domácí, že do stromu hodil blesk. Načež za týden přišla bouřka, u které se zlomila vlastně celá špička stromu. Tím se strom paradoxně vlastně stabilizoval sám a my jsme ho teď jenom ještě stabilizovali trošku víc, protože tu prasklinu, kterou jste viděli, není úplně malá, nicméně strom teďka může 3-5 let fungovat, tak mějte se hezky. Stromy Tomas, aby s náma stromy mohly žít co nejdýl. A uvidíme se zase u dalšího videa. Čau!